Vážení přátelé, vím, že jsem říkal, že to dělat nebudu, ale udělal jsem to. Takže vás vítám u další kampaně z Hearts of Iron 4. Tentokrát, jak sami poznáte, podle této vysoké, široké budovy před níž stojí spousta a spousta vlajek světových států. Rozhodl jsem se, že vám udělám radost a natočím i ten Millennium Dawn, což je moderní mod pro Hearts of Iron 4, to znamená z moderní doby. Rok 2000, myslím, to začíná, ale samozřejmě nebych kecal. To konec konců za chvilku zjistíme. To důležitější, co chci říct, je, proč jsem to nechtěl natáčet, protože AIčko má trošičku problém, že se to zkrátka nezvládá a nestaví jednotky. Což jsem teda zatím jenom viděl, neměl jsem tu čest se s tím setkat, tak říkají z tváří v tvář. Každopádně asi během této kampaně zjistíme, jestli to teda je pravda nebo není pravda. A samozřejmě první otázkou je, kterou budou mít všichni, o tak 1. ledna 2000, kde bude včetně 11. září, anebo úplně moderní den, teda úplně moderní doba 1. června 2016. Takže my zvolíme samozřejmě rok 2000. Bile, tak co Monika, tyjo. Ha! Dobře. Co se týká Čína, Francie, Německo, Japonsko, Rusko, kde je, vážení přátelé, Česká republika? Flames of Revolution. No dobrá, abych to dopověděl. Samozřejmě se mě asi všichni zeptáte, Fere, za co půjdeš? No tak samozřejmě Česká republika, ne? Ty vole, Havel! No vlastně jo, ještě no, vlastně do roku 2000, to je hrozný, to je 18 roků, to mi bylo 10, necelých, necelých 10 roků, ty brďo. To se od té doby spousta věcí změnila, tady bude Dzurinda, jasně, tady ještě není Angela. V Polsku taky je ještě Kvašněvský, jasně, ve Francii bude Jacques. Ano, Jacques Chirac. Tady bude Blair ještě? Je tady Tony, tyjo, borec. Tady už je Putin. Jo, vlastně on tenkrát už byl, že? On byl vlastně, jak to bylo, premiér, pak byl prezident, a pak byl zase premiér, a pak byl zase prezident, že? On se nějak střídal s Medveděvem. Tyjo, to už ale hodně dávno. No, to zase tak dávno není. Mimochodem, ještě přemýšlel jsem o tom, za koho bych měl hrát. Napadlo mě několik variant, jo. První z nich, ale to je teda, co se týká scénáře z roku 2016, byl Islámský stát. Ale pak jsem si říkal, ty vole, ne, ne. Jestli je něco, tak prostě šut štáfl, prostě ne. A další z nich je Islámský stát, prostě ne. Jo, musíš, Jiříku, musíš jít za nějaký svině, diktátory a tak dále, ať je trošku zajímavý, ale ne za Islámský stát, tak prostě ne. Další, co mě napadlo, což je teďka trošku v rozporu s tím, co jsem řekl, za Izrael. Což by mě asi YouTube velice rychle sestřelil. Napadla mě Izrael. Jsem si říkal, že bych to tady trošku jako vyčistil, ten střední východ. A pak jsem říkal, to taky není jako úplně ono. Ale neříkám, že to není potenciální další kampaň. Ještě mě napadl Vatikán. World Conquest a Vatikán. Který tady je v Římě. Ale pak jsem si říkal, tyjo, Pavel II. Ten ať spočine v pokoji a v klidu. Jo, tady vlastně ještě Jugoslávie, protože Srbsko ještě není úplně sformováno. Tady máme Jugoslávii. Miloševiče se svou Jugoslávií. To jsem řekl schválně. No nicméně, to, co mě napadlo nakonec a do čeho jsem nakonec šel, je úplně jednoduchá kampaň, která se odehrává v Ázii. A je to takový jeden milý kluk v této současnosti s brýlemi, který se setkal s dalším milým klukem z Ameriky. No, dobře, je to Severní Korea, no. Je to Kim. Je to Kim Jong-il. Takže v prvé řadě musíme vyřešit tady ten problém těch dvou Koreí, jako to WTF, jako jo. Pak samozřejmě budeme muset vyřešit to. Trošku mě překvapuje, že tady jako VPK má 55%, jako jo. Že tam jsou nějaké další normální politické strany. To mě docela překvapuje. Je tady mi nějaká demokratická? Není. No dobrá, faktem ale zůstává, to asi nemá cenu toto. Teda, jo, to jsou historické iFocusy, tak to samozřejmě vypneme. Iron Man samozřejmě nemá smysl. Nazveme to Iron Man Korea DPR, klidně. Takže, to je zajímavé problíkávání. Takže Severní Korea, samozřejmě říkám, že za Izrael třeba taky někdy v životě nepůjdu. A nebo i za tu Českou republiku, ale vzhledem k tomu, že jsme tam všichni v NATO, tak je to takový blbý. To bych musel třeba stáhnout mod, který by anuloval frakce a tak dál, aby to mělo nějaký smysl. Party support systém. Millennium Dawn podpora partají jako politických skrze národní spirity, které ti dovolují
si dávat pozor nebo vědět, co si tví obyvatele, obyvatele myslí o momentálně o politických partajích. Bylo by jednoduché, nebude jednoduché přesvědčit hlasující lid, znamená hlasující, na revoluční novou ideu, ale až pokud nezměníš, jo, pokud ta změna v tvé zemi nebude přirozená nebo tebou vedená, jasně, jako bla bla bla, keci, dynamicky, let's go. Tak, pozor, Millennium Dome, předpokládám, že budeme mít nějaký vlastní. To nevypadá jako vlastní. To vypadá jako úplně prachobyčejný. Sice široký, rozhodně širší než v normálním Hearts of Iron, ale toto bude bezesporu zcela prachobyčejný. National Tree. Schválně. Čechyše, pane Havel, jak jste na tom? Úplně stejně, dobře. A třeba Izrael ta asi bude mi vlastní, že? Taky ne. Dobrá. Rusko bude mít svoje. To už vypadá trošičku jinak. Tady je samozřejmě, že jo, Grozny ofenzíva do Čečenska a tak dále. Tam to taky bylo docela zajímavé. Američani budou mít určitě vlastní. Papež má samozřejmě vlastní. Co Francie? To taky liberté. Egalité. Počkej, svoboda dobře, to chápu. Rovnost je dobře a tady bude fraternité. Podali jsme si ruce, bratrství. Tak ještě mě napadá, co třeba Jugoslávie? Ta určitě může mít, že jo, fokusy na sjednocení Jugoslávie a tak? Ne. No. No dobrá, no. Tak nic, no, tak. Tak dík za nic, no. Takže co my zvolíme? My samozřejmě zvolíme asi industrial ideologii, jako proč ne? Ale my zvolíme, ne politický, taky ne. Industriální, protože my musíme industrializovat. Není možné, aby naši obyvatelé umírali hlady, i když se to nikdo nedozví, samozřejmě. Taky samozřejmě musíme vyřešit tady tento problém. Tady tento problém, jako vzpomínáte si, Japonci, Hirohito a tak dále, vzpomínáte si, jak jste nás zabrali. Teď to uděláme obráceně. Low manpower 300 tisíc, no dobře. Jak jsou na tom frakce? Předpokládám, že na to bude o strašně velké. Kde ho máme? Co se to o? Na to? C. Ale... A tak je pravda, že slova... Hele, za Českou republiku mohl bych Rakousko, to bych to tak mohl zabrat celý, ale... Samozřejmě neříkám, že za Českou republiku někdy v životě nepůjdu. Samozřejmě ano, ale vzhledem k tomu, že jsem hrál za Čechoslováky v Hearts of Iron základním dvakrát po sobě, jednou za fašisty a jednou za demokraty, tak si říkám, zatím si chci odpočinout tady, furču mě tady na toto, chci si odpočinout do toho. A teď už by si říku skutečně mohla začít hrát, protože už vaníš asi 20 minut. Takže, dva research sloty, Já musím si uvědomit, že je rok 2000, já jsem si říkal, 2008 jsme pozadu. To jsem všude, to my máme docela, jsme na tom dobře. Modern support weapons, to zní dobře. Mariňáci, ne, já chci moderní support weapons. A... Uf. Mám 12 továren, jo. No. No. To není moc, čověče. To je skvělý, že já vůbec nemám tušení, co zkoumat, že jo? Aspoň v té základní hře tam... No počkat. Furt se hádáme, jestli teda je máme nebo nemáme. Teď mi chcete říct, že je nemáme, jako jo. Takže zásadní otázka světové bezpečnosti vyřešena. V roce 2000 ještě neměli Severokorejci atomovou bombu, protože výzkum trvá 1544 dní, ano, děkuji. Tady vůbec nevím... Hustý! To je letadel. Co tanky? Máme. Ale já bych měl asi se soustředit na průmysl. I když zase na druhou stranu za 70 dní budu mít, že jo, plus 35 research bonus. Takže to počkám. A místo toho, kým se tam moje culí, tyva, na té fotce, blbeček. Jako máme doktrínu? Žádnou. Tak já jsem furt na ten Mobile Warfare Doctrine, no a tak...
že bychom dali superior firepower. Ať je změna. Ať je změna, hele. Tak. Moc jich nemá. Ježišmarja, rubber factory. Aha. Dobře. Ale myslím, že tímhle nic nepokazím. Zatím. Mhm. Já myslím, že Čína se na nás zlobit nebude. Kolik mají divizí? Pane. Čangci mine, kolik má... O můj bože. Já? To není málo. Kime, ty jsi něco chystal normálně. Mám war goal, jen tak pro zajímavost. No a co, ve? Nemám. Jako si myslíš, jako že USA, vole, myslíš si byla, že se tě leknu, jako jo. Čína by byla zajímavější cíl. No mě garant... Na to se podívám konec konců u sebe. Ale bylo by docela vtipný rozbít Čínu. A co Japonsko, ti asi... The United States. Ale vy nejste v NATO nebo něco takového. Ne, jenom prostě Amerika. Jak budu ve válce s Amerikou, jo. No a co, jako, se vás neleknu, vole. USA, vole. Takže co my máme? To je to byla velice rychlá kampaň. My nemáme nic. Ježiš, aha. Aha. Dobře. A... Palestina, no tak to je dost zajímavé. Tajván. Seek Chinese friendship, seek Russian friendship. Jasně, rozumím. To dobrá, děkuji. Asi bych chtěl vyrábět, čeho máme nedostatek. Máme jenom konvoje. My nemáme zbraně, nebo tak jako, my nepotřebujeme zbraně. My máme samý tanky. Ukáž. Moderní tank. No tak to jsem docela zvědav, jak to mám teda dělat zatím, produkovat. Mám neuvěřitelné dvě military factories. Zatím konvoje. A... Main battle tank a asi, tak já nevím, asi moderní jak vybavení, co? Jo, a rovnou bych mohl začít obchodat. Čino, budeš můj zatím přítel, ano. Akorát teďka teda si uvědomuji, že... Počkejte, já zatím nebudu nic budovat. Protože já potřebuji to nejdřív postavit všechno. Jej, to budeme stavit asi... No a co, ty vole. Přibyl tady někdo? Myslím, že ne. Tak to jenom se prostě členové, jo, tak... To jsem zvědav. Mě zajímalo, jestli někdo z vás byl v roce 2000 naživu. Já teda jo. Už 10 roků. Toto vím, ale já to zatím řešit nebudu. Skoro 4 tanky za rok. Tohle hodíme do prý zatím. A budeme stavět jenom zbraně. Al-Qaida summit v Kuala Lumpuru. Což je? To ani nevím, čeče. Dobrá. Uděláme první armádu. Jaké máme velitele? Je tam Kim? Ježíš, to jsou... Co? To jsou... Tak na to, kolik mají kluci medailí vždycky na těch fotkách, to jsou absolutně nepoužitelní. Budeš ty. A tady? Jako... To je všechno, co mám k dispozici. Totální ludry. Velitelské. No tak třeba... Mám hodně na výběr. Tak třeba... Choryong-hae. Tak. Zatímco tady této frontě... 27, jo. Té bude velet... Asi všichni máte 24, co? Tak mohl bych dát tady... Proč jsem nedal tohoto?
protože supply consumption, jo, organization loss, tomu jsem dal přednost, tak. Ne, takhle jsem to myslel. Koreans People Navy, to je hezké. Tady mám mariňáky. Tak co, jdem na to? Dní. 120, pardon. Tak já nevím, no, tak zatím asi budeme budovat, no. Jsou ty jednotky aspoň zkušený? Regular, no, tak. Tak to mě čekají zajímavé okamžiky. Už teď lituju toho, co jsem udělal. Tak to je to. Mariňáci budou hard, ne taky regular. Egypt převzal kontrolu nad Halabib trianglem, trouhelníkem. Egyptská vláda informovala svět zkrátka, že její síly úspěšně okupovaly Halabib trouhelník, se kterým se dlouho hádali se svým jižním sousedem Sudánem. Sudánská armáda dnes přiznala, že byl rozkázán ústup, zatímco sudánská vláda potvrdila, že se jako těch nároků na to území nevzdá, což protože ho vidí jako pravoplatně sudánské. Jeden ze světových nejstarších hraničních konfliktů pokračuje. To ani nevím, člověče. Kde je ten trouhelník? Jen tak pro zajímavost, tady? Myslím si, že asi tady, že? Jo. Halabib. Gratuluju. Vietnam. Macau a tady je Tajvan. Tady je správná Čína. Tajvan. Jdete se na to může. Vidíte, garantují ho Američani. Tak to má být a tak je to správné. Industrial focus, co dál? Protože já mám obyčejně ten stromeček. Requires, jasně, to nemusím dělat. War support, war tension, no to nevidím, ale. Eritrea vygenerovala 1%, no. Samozřejmě národní síla, že bychom se stali fašisty, to je bylo docela zajímavý. Ne, my uděláme ten správný komunismus. Jo, máme nějaký letectvo. Víme, co to je. Máme. Hustý. Docela dost tady. Takže close air support. Jedna. Druhá. Fighter. Fighter. Jo, oni jsou, aha. Proč to neudělám takhle, že? No a... A proč jsem to udělal všelbec? Plup, plup. A zatímco vy, tak. No tak teda zatím musím uznat, že jsem na tom dost špatně. A i když možná jsem rozmazaný tím, jak za Maďary a za Rusy jsem měl spoustu fabrik, že jo, a byl jsem úplně veselý. Rácové, je tam něco, co by mě... Wow. To jsem zvědavej za nás teda, kolik tam bude. No, kdo tam bude? Co? To je ta politika, předpokládám. Je pravda, že Millennium Dawn jsem předtím ještě nehrál nikdy, takže... Monthly population, aha. Ale zase consumer goods factory plus 7%, no tak. Tak je blbé, a už to máme. To můžeme dát rychle zpět, konec konců si uvědomuju teďka. Tak šup. Oh.
Jo, Čečensko, jasně, no, to jsem tak nějak očekával. Šup. Přidáme samozřejmě Civilian Industry v prvé řadě. A to z toho jednoduchého prostého důvodu. Čečensko, to bylo rychlý. Že přeci jenom... Tohle by se docela hodilo, ale jsem docela dost napřed. Jasně, to se dalo čekat. Construction speed. Jo, to udělám. Co je toto? Jo. Production efficiency, já rozumím. Tohle ne, počkáme, až se dodělají za 62 dnů ty podpůrné zbraně moderní a půjdeme na ten průmysl. Že bych to přece jenom, ale tak já to nepotřebuju, ne, teďka. Já to potřebuji na ty konvoje. A tak to nevadí, že nemáme. To je... Já vím, že to je redukovaná rychlost, to je schválně. Hele, oni trénují, já Číňani. Že bych na ně vletěl rovnou. Co to je garantovaní? Co třeba Vietnam? Vietnam určitě garantují taky Američani, ne? Řekni. Ha! Ha! Ale to je docela dlouho. Ale to nevadí. Retention 5%. Opovažte se Američanimi do toho tónu, Maje. Budeme se šířit tak jako nenápadně zatím. Protože trošku se mi jako nelíbí to, že ta Amerika a tak dále a že já nemám suroviny. Kolik má Vietnam divizí? 22-40. Dobře, co Filipíny? Ti jsou určitě taky. Aha, moment, Filipíny. Ha, tak to je snadnější cíl. To je o mnoho snadnější cíl. A žádný je jako, samozřejmě bych mohl boost party popularity. Ježiš, to je strašně dlouho, ale. Ty vole, to se tam, než se tam doplazím, tak to bude konec světa. Nemám někde nějaký snadnější cíl. Japonce, ale ti jsou garantovaní Amerikou. My jsme asi komunisti, že? Komunist, jo. Prostě budeme útočit na své komunisty. Bangladeš. Pakistán. Jděte se na chlapíka. Muhadar Rafik Tarar. Tady by měl být ten, ne? Ještě. No jo, Saddam, ty vole. Taky mají normální ten. Myslím, že někdo říkal, jestli nepůjde za Irák. Co se za Saddam a zblázniny. Když... Bylo to velké prase, Saddam, ale se držel ty kluky tady v Iráku relativně na úzdě. Severní ambice. Švédsko, oho, se rozhodlo ustoupit od své neutrální zahraniční politiky. Nicméně, co to bude znamenat ve skutečnosti? Tohle by se hodilo. Takže půjdeme do Vietnamu. Doufám, že Číně to nebude vadit. 12. prosince 2000. Tak já zatím můžu naplánovat, hele. Zatím to můžeme naplánovat. Tady nemám teda nikdo. A, výborně. Takže jsem říkal, že chci totok. Construction speed plus 10% zní suprově. Takže naplánujeme... Já ale nemám asi... Máme Víme, co to je transportní loď? Prosím, tady to bude. Wow. Aha. Můžu dělat invazi, doufám. Jo, to dokonce vylepšení na ty jednotlivý, aha. Ale vypadá to, že asi... Jo, my máme námořnictvo tak verze 1980, jo? Vietnam, jak jste na tom, co se týká... Nemáte, výborně, tak v tom případě jsem spokojen. Takže vy budete... Ups. Žluté moře. To by mělo stačit. A teďka naplánujeme tu invazi. Tak mariňáky bych rád poslal dopředu, ale... Dáme nějakého neschopného lůzera. Třeba Choe Pu Il. Omlouvám se, Choe, ale... Tyjo, jestli tohle sleduje někdo ze Severní Koreje, tak můžu očekávat, že mi tady zaklepou velice zajímavý pánové za chvilku. I teď, když to natáčím. Šup, Pyeongchang.
Vylodíme se vedle Hanoi, protože my jsme borci. 28 dní. Jo, protože... Protože ano. Tak a dáme, ať je to F... Moment. Izraelské jednotky se stáhly... Z jižního Libanonu. Izrael měl svou částečnou vojenskou přítomnost v jižním Libanonu od té doby, co podporovali křesťanské milice v libanonské civilní občanské válce v roce 1982. Prostě představitelé armády Izraele dnes potvrdili, že Izrael dokončila ústup z této oblasti, která byla předtím jimi okupována. Libanonští jako představitelé to jim to potvrdili zkrátka. Češi, tak co? Pane Havel. O, pozor. Budeme si všichni rovní. Moment. Havel. Co to? Václave, co blbneš? Byl jsi ve vězení kvůli tomu, byl s představitelem, nebo aspoň si na to hrajeme, že jsi byl vrchním představitelem protikomunistického odboje a ty se rozhodl k ním přidat? A tak, mohlo by to být horší, mohli bychom se z nás stát fašisti, že jo? A počkat, co je naši bratia? Zurinda, co? Ups. Pane Zurinda. Vnitřní politika, pozor. Ale teda Češi... To jsem netušil, že obnovujeme ČSR. No, ČSR, ano, protože Česká socialistická republika. Zní to teda divně, protože to, že jo, ČSR je i Československo. Já mám blbec pauzu celou dobu. Jsem taky dobrý. Plán je považován za riskantní. Ale ne, tyjo, Vietnam, prosím tě, dívej se na to. Jsem na něho klikal pravým tlačítkem, ale nic. Dívejte se, nikdo Vietnam vůbec neřeší. Za chvilku budu řešit já Filipíny, ale... Cesta demokratických svobod. Mohl mít za spojence. Austrálie. Eritrea a Etiopie podepsali mír. Alžírská dohoda. Eritrea a Etiopie byly ve válce do roku 1998. Když ty jakoby hraniční rozepře, no jako rozepře o hranici eskalovaly do vojenského konfliktu. Válka byla dlouhá, krvavá a nesmyslná. S tím, že se střetlo 300 tisíc etiopských vojáků s více než 150 tisíci eritrejskými vojáky na bojišti. Obě země mohly utrpět až 180 tisíc mrtvých. Etiopie v podstatě dosáhla vojenského vítězství, když si udržela kontrolu nad všemi oblastmi, o které šlo. Moment, ježišmarja, já nestihám všechno překládat, ty vogo, musíme si vzpomenout, co se stalo v roce 2000. Eritrea nicméně obdržela mezinárodní podporu skrze soudní arbitráž a obdržela okolo 40% těch regionů. Zkrátka, jo, ne. Příměří bylo podepsáno uprostřed června roku 2000 a alžírský mír byl nakonec finalizován 12. prosince. A Izrael odmítl vyjednávání Golán. Jo, to jsou ty výšiny, které tady jsou. Ono, nevím, jestli to, jak to bude zobrazený tady, ale jsou někde možná toto? Ne, počkej, Libanon, tak to musí být. Libanon je toto. Takže tady. To oni okupovali. Nedávné snahy Spojenými národy, aby Izrael přehodnotila okupaci Golanských výšin, které trvá od roku 1967, kdy byla šestidenní válka, byly svrhnuty ze stolu izraelskou vládou. Dokonce i poté, co tato vláda vysílala pozitivní signály, že se stala z jižního Libanonu na konci května. Předseda Izraeli řekl, že Sýrie je prostě, jakoby řekněme, nebem pro rájem pro teroristy. A zkrátka nikdy nebudou jako, vždycky budou znamenat nebezpečí pro izraelskou nezávislost.
Není pravděpodobné, že tyto dva národy, pardon, si někdy, jakože, zkrátka, že mezi nimi bude klid, když to tak řeknu. Ještě mi napadlo, že bych mohl jít za někoho v Africe. Kime, makej, kdy umřeš? Sakra, si nepamatuju, kdy umřel Kim Jong-il. Ale řekl bych, že to bude... Já bych nerad plácel něco, nějakou kravinu. Ale myslím si, že už tak 10 let to bude možná. Ne? Otazník? Já nevím, čověče. Co Vietnam? Pořád v pořádku. Cesty demokratických hodnot. Vietnam zkoumá cesty demokratických hodnot, zatímco Česká republika jde cestou komunismu. Když ta červená pro ČSSD, no dobře. ODS 32%, dobře. TOP 09 v roce 2000, jste zbláznili, ne? Jakože ne. Tenkrát žádný TOP 09 neexistovalo, tenkrát to bylo maximálně KDU ČSL. KSČM to sedí, a co je tady toto? Fašisti. Já potřebuji toto, abych stavěl co nejrychlejc. Si vemte, hele, já tady mám ještě minus 25%, protože stabilita je v čudu. Jste aspoň dodělali. 2. října to doděláme, no ty vokusku. Já se chci aspoň úspěšně vylodit v tom zatraceným Vietnamu. Když kluci mají docela dost divizí, já se trošku obávám. Máte to už naplánovaný? Tyjo, to může být neuvěřitelně brutální fail. Vylodíme se tam 13 divizema. Tak. Light mechanized motorized. Tak já se to aspoň naklikám. Light mechanized. Motorizovaná. Jo, katastrofa Kursku. Představitelé Ruské federace nedávno hlásili, že ruská námořní ponorka K-141, která měla pojmenování Kursk, se potopila v Barentském moři 75 km od pobřeží poloostrova Kola 12. srpna 2000, zhruba ve 11:30 dopoledne. Ruské námořnictvo veřejně... Jo, ruskému námořnictvu bylo veřejně nabídnuto několik, teda ruským námořnictvem bylo nabídnuto několik vysvětlení, včetně toho, že se střetlo nebo bylo pod útokem ponorky NATO, nebo někoho z NATO. Generální sekretář NATO už tyto obvinění shodil ze stolu. Počet mrtvých je 118, což znamená celá posádka K-141, no to si pamatuju na Kursk. Bylo hrozný tenkrát. No jako nám to mohlo být celkem jedno, ale přeci jenom dokážete si představit, že tam prostě, oni tam byli několik dní, že jo, ti vojáci v tom Kursku. Ještě jakoby uvěznění a teď prostě tam čekáte. To muselo být hrozný. Fuj. To jich máme tolik fabrik, teda tolik různých jako ne fabrik, ale no fabrik v podstatě. Krát trošku pozdě, no jak nevadí. Tak co Vietnam? Furt dobrý, furt jsme v poje. Neměli jste již 40 před chvilkou? A klesla vám nějak manpower? Reakční demokracie. Kam, jakou cestou se spíš mě zajímá vydala tady tato zemíčka uprostřed Evropy. Brno, tady sedím já. No, někde tady zhruba sedím já. Ale to se fakt blbě odhaduje židenice. O, děkuji. Army Focus. No. Hezké, no. Pane Havel, to jste mě překvapil teda tím komunismem.
To jste a asi nejenom mě, jo. A olympiáda v Sydney. 27. olympijské letní olympijské hry moderní doby se uskuteční v Sydney, Austrálii od 15. září do 1. října 2000. Účastní se jejich 199 národů s tím, že Amerika a Rusko vyhráli nejvíce medailí. Hostující Austrálie byla čtvrtá. Hry byly globálně jako úspěšné s tím, že britský novinář James Mossop potvrdil, že jakékoliv budoucí olympijské hry budou muset dostat jakoby tomu základu, které zkrátka budou muset být aspoň tak dobré jako ty v Sydney. Je pravda, že olympiádu v Sydney jsem vůbec neviděl. A ne, že bych nechtěl, ale jsem byl tenkrát hodně nemocný, takže jsem z toho absolutně nic neměl. Takže vůbec netuším, olympiáda v Sydney, jenom si pamatuju, že myslím, Železný měl zlato. Dvořák měl, myslím, ne počkat. Dvořák neměl zlato, ale mám pocit, si pamatuju, že byla strašná kontroverze v 10 boji, že se strašně hádali, jestli tam ten 10 bojař, jehož jméno teďka fakt nevím, jestli přešlápl během hodu diskem nebo ne. Byl to disk nebo koule, protože vím, že Šebrle měl, mám pocit, tenkrát šanci získat medaili, byl čtvrtý a strašně se řešilo, jestli teda přešlápl tam ten, který nakonec myslím vyhrál nebo ne. Ježiš, to už je dávno, no 18 let, ty vogo. Tak co, Vietnam? Už? Super. Že bychom byli islamisté, to je bylo docela brutální. Pyeongchang. Čína mě garantuje, tak to by bylo zajímavý, no. Akorát tu stabilitu bych měl. Bombardování. Jo. No, respektive ne bombardování, ale spíš jako výbuch na USS L. Cole. Námořní velitelství amerických, spojených amerických národů, prostě USA, ohlásil, že destroyer USS Cole byl napadnut sítí Al-Qaida a zabil 17 amerických námořníků. Americká rozvědka hlásí, že vláda Sudánu mohla být možnými podporovateli dvěma těch útočníků. Mrtví Američané, skvěle. No tak, jako, dobře, no. I když zase na druhou stranu, když se tak jako o tom přemýšlím, nevím, jestli je rozumný jít Super Real Firepower Doctrine. Když máme jako spíš jako tanky a tak dále, no. Uvidíme. Jestli já nejdu zase blbou úplně cestou, ty vole, jestli to nejdu přesně opačně, než bych to měl jít. Ale tak jako už jsem to vyzkoumal, no. Zatím to tak necháme. A budeme zkoumat toto. Chtěl by to další research slot. Mám ho někde tady přes fokus? Vidíte ho někde? Já zatím ne. Tady je jeden. Ale to by musel být demokrat, což se mi úplně nechce. Tady je jo, tady. Tady je jeden. Ne, to je jenom private research support. Tak to ne, tak až tady. Extra research slot. Reckless progress. Taky nic. Šmarek, do mě tady furt A jo, tady George Bush se stal prezidentem USA, no. Tak vám držím palce, Američani. Tak už? Tohle furt nemají, což je dobře. Já vím, to bude někdy v prosinci, že? Já si musím pělat takhle. 12. prosince 2000, ty what the fuck. Mám dvě neuvěřitelně profesionální fabriky. Hmm.
No, ropu bohužel takhle stavět nemůžu. Bylo by to hezký, ale. Ale můžu postavit syntetickou rafinérii. Akorát se to by sebe hodně stavět dlouho, co? Plác a plác. Tak šup. Ještě 12 dní. Považte se Vietnamci něco vymyslet. Super. Kolik jenom máte, prosím vás, fabrik? 3. A tak 10 až 14, tak lepší než drátem do voka, hádám, no. Tohle taky máme docela starý. Furt přemýšlím tady nad tímto, čověče. Protože pěchotu v podstatě já už nestavím, že? Tady všechno to je motorizovaný. Border Brigade, jenom prostě pěchota. Tady je taky všechno motorizovaný a tanky. Takže si myslím, že jsem udělal chybu. Takže já to přezkoumám. Ale teď už to, vlastně to bude furt platit, že? Ano. A nebo ne, fuck. Nevadí. Udělal, říkám to na otevřeně a na rovinu, udělal jsem chybu. Děkuji. Doufám, že ti mariňáci to dají. Tak šup, už se chceme vylodit. Ve Vietnamu. Vietnamci, opovažte se, vole. Opovažte se tady udělat nějakou blbost. Tady si zaberu Laos a Kambodžu a tak dále. Levor. Give freedom. Budu šířit svobodu komunistickou. No a za chvilku budeme dělat toto. No a tady se tak jako pěkně rozšíříme různě. Co chceš? Dvě divize, jo. Tak dobře. Takže seš to ty, ale. Kdybyste to nebyli vy, tak to neudělám. Nepřidal se do té války nějaký čičmunda. Ne, prostě je to jenom mezi námi, takže je takhle na férovku. Šup, šup, šup. Šup, už tam jste. Oni žádné námořnictvo nemají, což je... Ty vogo, ale... Musela se to zasekává teda, ale... Vydáme se cestou rovnosti. Stejně jako Čechoslováci. Čechoslováci, ano. Chytré. Tak co? Vím, že mám 206 bodů, moment. Tak co, Havel, co uděláš teď? Jděte se na commotion, má už 23%. Ho? Ho? Pane Havel, co? Nic. Stabilita 0. Nedá se nic dělat, no. Tak to je normální stav, ne? V Koreji. Stabilita, a jako oni tvrdí, že mají strašně vysokou. Dobře, potřebuji něco. Stabilita plus 5%, dobře. Stabilita 10%, Julu. Dáme Julu. Je, 2%, ty vole. Kdy tam budeš, kámo? Kde jsou? Tady jsou? Větnamci, opovažte se, vole. Opovažte se, normálně, abych nedopadl jako Američani. Jo, jako mám ekonomiku vůbec. Protože tady vůbec nevidím. Closed economy. Jo, jasně, to je fok. Tady, válečná ekonomie, jasně. Tak to by šlo. Já dostanu tak neuvěřitelně na prdel. Kde dorazily ty dvě? Jo, tady. Tak dík. Doufám, že tam nebude. Žádná blbá. Mimochodem, vzpomínáte si, jak v Enzigu se mi tady zasekly ty jednotky Urgensterna, protože bullshit. Lol. Tady najednou nemůžeš projít. Jsme tam. Pozor. We are here. We are Marines. Možná to teda Northern Guards. Což není úplně ideální jednotka, ale já si myslím, že to bude v pořádku.
Takže na to pošleme tyhle kluky. Šup. Pošleme tam teď tanky. Přesuňte je tam. O, dobrý den. Co chcete? A už jsme tam. Sonla bude taky naše. Jo. Vašich 8 divizí. Right click, děkuji. Offensive line. Ho Chi Minhovo město. A můžeš to rovnou spustit. Vás si budu organizovat sám. Ale injektore, nemám čas. Olala. Budeme možná muset počkat na ty tanky. Počkáme na ty tanky. Ne, prostě ty zůstaň tam. Ale do toho Sonla mohl dojít teda, ale. Jak jsou na tom? Já si myslím, že... To a počkat, nejsou tady nějaký nový ikonky? Že to tak jako rozpůlený. Počkáme na ty tanky. Který jsou na cestě. Jo, já jsem, aha. Tak to byla samozřejmě chyba. Šup. Když já nemám žádný letiště zatím. Jo, mám. Laos. A... Ježiš, já jich mám víc, aha. To jsem si nevšiml, tak ještě tak vás přiřadím. A ty transportní myslím, že nebude zatím potřeba. Tak doufám, že to tam nějak přesuneš, ajíčko. Ale prosím tě. Hele, oni vůbec nemají nic. Utok. Oni nemají absolutně žádný vybavení. Nějaká 24. arty a už tam dorazili pus. Když oni nemají vůbec žádný vybavení, vidíte to? Co mi chybí? Všechno asi teď. Artillery mechanized support equipment. Tak já to naklikám aspoň. Artillery. Support equipment. A to poslední bylo co? Mechanized. Jo. Zatím ne, že bych to byl úplně schopen stavět, ale díky. Nope, musím počkat na tanky. Přeci jenom, hele, musím si uvědomit, že oni mají dost podobně divizi, jako mám já. 7 a 46, aha, no tak díky. Takže nesmím se asi jako zbláznit. Jo, to je ten lehký tank. To jsem napřed. Mariňáci soft attack, to bych možná mohl udělat. Keramický body armor, jo. Proč ne? Jsou tu, hurá. Šup. Co mi chybí? Multiroll? Je nám už jako nějaké letadílko, jo. Já jenom teda... Tam nedoletí tas. Jo, oni jsou tady. Aha. A vy nemáte nic, aha. Mohl bych... Já bych chtěl na to Indočínu, aby slítal. A ty Air Superiority Interception. Výborně, děkuji. To mi pomůže. Tak moje tanky už tam jsou. Přesně tak, ajíčko, útoč. Tam je většina jejich armády, si myslím, takže jakmile budeme mít Ho Chi Minhovo město, tak si myslím, že by to mohlo být veselější pro mě. Co ty tady prostě s těma tankama, Kambodžové? Jako co? Myslím, že si tě leknu nebo co? Ve? Taky si tě zkousnu. Jochem, takhle to měli Američani udělat tenkrát. Jasně no, si to tady frajeřím, ty.
tady je málo zásob, co? Aj. 30-18, no. Je, hele, už se zase tady dodrbalo. Super, ne? A my naštěstí jenom jedna jednotka vietnamská, jak je to v pohodě. Krom těch mariňáků zkusme AT přes vodu. To je blbý, to možná ti mariňáci by byli lepší na to. A tak nemají žádný equipment, tak já doufám, že nejvíc jednotka, která má equipment, je v Hanoi právě. A jo, pomaličku to dáváme, což je super. Aspoň v tomhle partu chci zničit Vietnam. Tenhle battle plan můžeš teda dělat trošku agresivnějc. Co mi chybí? Light tank... A main battle tank, předpokládám. Já vím, že zatím jako je to taky jenom mám to nakliknutý, ale abych věděl, co všechno mám dělat. Eject aircraft. To bude toto. Tak, jsme tam. Já si myslím, že když Hanoi obklíčím, tak to bude veselější. Ty tam zůstaň stát. Tady je nějaký Lai Chao, ale na to kašlu. 47. Fung Wang Tang asi bude dobrý, no. A pozor, já už mám... Můj Chuepu Ul už má skill 2, pozor. Akorát tady jsem si dal bacha teda na to, abych to nepodělal. Aby mě neobklíčili. A hlavně, abych trošku zásoby zvedl. Super. Tak Ho Chi Minhovo město už je, teda Ho Chi Minhova, Hanoi už je skoro obklíčená, což je bezva. Ne, vy zatočíte tudy. Vy to budete podporovat. A vy to budete podporovat. Tak, to by mohlo být. Co tady? Už máme Ho Chi Minha, super. To už by mohlo trošku, no vidíte, to už trošku pomohlo. A i vy tady, když nemáte moc organizovanost. Jo, hele. Už to jde. Už to krásně jde. Ti tam asi dojdou. Podporuj to. Hotovo? Jo, tak vy už nejste potřeba, vy můžete jít sem. A konec konců tady mě stačí jedna jednotka, takže... Ups. No tak dobře. Takhle jsem to sice nechtěl, tak vy pojďte taky tam. Tož ale ty záseky trošku... Bush? Duch revoluce ve Spojených státech? Ježišmarja, to je... můj božičku. Ježišmarja, on snad bude formát konfederaci nebo co, Bush? Současný systém je naprosto neakceptovatelný. Lidé a národní stát jsou ničeni bažinou politiky a ekonomických oligarchů a jakoby podrazáků, kteří vedou naši zemi zpovzdálí. George W. Bush, prezident Spojených států, dnes způsobil velké množství pozdvižených obočí, když nadával na politický proces, který Fox News, to je televize, nazvali unhinged, jako zbytečný, a který byl označen zkrátka, jo, a který nějaký mluvčí CNN Network, nebo komentátor CNN, neprezidenční a kompletně neprecedentní. Není nicméně jasné, zda nebo ne George Bush
jako se nesnažil bránit radikální přesun skrze radikální pravici a národní stát. Ježišmarja, normálně, tak fašismus naopak. O můj bože. Tak to jsem překvapen teda. Takže tohle všechno je naše. Tady máme naprostou převahu. Což se dá celkem pochopit. Protože oni nemají žádné letectvo. Dobrá, v tom případě pojďme takto. O, tak to rozhodně nepůjdeme takto. To naopak, půjdeme takto. No, tebe jsem tam nechtěl. Tak jenom tyhle dvě. Přesně, běž tam, kámo. Ale jo. Jo, já nemám fokus. Ups, pardon. Tak, všichni jsme si rovní. Musíme podporovat naše bratry v Československu. Budoucí možná, protože Čechoslováci mají vzniknout, budou obnoveni. Pane Havel, co vy na to? Unknown focus. No dobře, no. O, jo, tam jsou 4 divize, aha. Už to vidím, no. Tady se to jako trošku nechá tak jako prázdné, kámo. Úplně jako nechápu proč. Jo, už chápu proč. Takže jsi mi rozdělil ty. Jsi mi rozdělil ty fronty. Ups, špatný tačítko. Zde dá pravý alt. Hele, ještě tam pro jistotu tam pošlu 3 divize. A nebo prozatím 2. A ještě jednu tankovou. Jenom pro jistotu. Bychom to mohli dát, sakra. Bychom je mohli obklíčit. Hele, tady je 8 divizí. A ty to jenom podporuj. Výborně, tady jsme zvítězili. Ha, je obklíčená. Jak jste na tom? Super. 109 000 mrtvých, to se mi líbí. No tak to bychom mohli dát, ne už. Hano je naše, výborně. Ne, ty spíš běž tam. Hotovo. A, výborně. No já chci všechno. Dívejte se tady třeba, hele, tady ty zásoby, já si to vezmu. Dík. No, a máme to. Tak, teďka budu samozřejmě potřebovat Garrison. S MPkama. Takže si to rovnou můžu udělat. Má nejmilovanější divize pindíci. Která nebude nic jiného než jenom obyčejná pěchota. Plác. Vidíte, tady jsou. To by mohlo stačit, ne? A kde pak je máme? Já ho nevidím. Tady je. No, a je to. Takže no, byť teda jako nemáme úplně kde,
Ty tanky byly zbytečný. Uděláme jich 5 pro začátek, tak. No a co se týká fabrik, jak jsme na tom? Hele, už jich mám 5, haha. Už jich mám 13, no vidíš. Tak na koho se zaměříme dál? Na Laos? Jsi na tom Laos? Tak jsi na tom docela tragicky, takže já bych si tě zabral. Víš, 35 dní, Tak aj, co vy? Komunismus, zase ty vogo. Ale, máte docela, dokonce máte letectvo. No to vás nezachrání. Takže půjdeme i, 8, tak ještě chvilku počkám. No vidíte, už nejsme ve válce, tak můžete být rádi. Jo, vy tady umíráte zbytečně. Takže dále půjdeme proti Laosu, takže už tam rovnou můžete jít. Se rozmístit. Když je pravda, že ty svoje jednotky, ty Northern Guards bych mohl vyměnit za něco, že? Já vím. Ty běž tam. A místo toho to bylo kolik? Plác. Nebojte se, kluci, já jsem na vás nezapomněl, tady jeho Korejci, ale zatím se trošku nabustíme tady v Jižní Asii, to bude, myslím, bude v pořádku. Hele, oni mají tank. Co je vůko? Kde jste to vzali, kluci? A nebo ještě Kambodža, co? Oni byli na mě zlí. Bude to lepší? Třeba víc. Tři political power. Jo, ono se to neaktualizuje, to je blbý. Tak. A to nás čeká v příští epizodě. Jo, no tak vy samozřejmě, hele, jako, to asi nebude ničím překvapující, že vy budete tady prostě, jako. Takže vy se můžete vrátit spát. Vy se můžete vrátit, jo, už se vrací, dobrý. Takže příště nás čeká další dobrodružství. Laos, Kambodža, tady budeme mít Thajsko, Myanmar samozřejmě, Indie, to bude trošku jiný oříšek. To, tygr Jižní Asie. Ještě musíme samozřejmě Filipíny, Malajzie, Indonésie, i když tam to bude docela opru s těma ostrůvkama. Pak Japonsko, no a třeba jednoho krásného, ne, Chyna. No, 6 milionů manpower, to je v pořádku, ne? Bez problému.